Co se událo v naší obci, to se dovíte právě nyní v Kobeřických minutách a já vás vítám u jejich sledování. V neděli 23. února se uskutečnil v naší obci masopustní rej, který jsme zahájili průvodem masek v obci. Období masopustu začíná po třech králích. Jeho konec spojený zároveň s největšími oslavami je pohyblivý. Je totiž spojený s popeleční středou. To znamená, že oslavy se mohou konat od února do března. Masopustní veselí začíná na tučný čtvrtek, kdy se konaly zabíjačky a hostiny. Poslední tři dny jsou pak spojeny s tradičním veselím a v Česku i s masopustními průvody. Tato tradice přitom trvá už přes 700 let. V Kobeřicích jsme oslavili masopust v neděli 23. února, kdy jsme se sešli před budovou obecního domu a společně se vydali na masopustní průvod v maskách v čele s basou Barborou do ulic Kobeřic. Po celou dobu konání průvodu hrála do rytmu kobeřická dechová kapela Kobeřanka. Jsme zakončili v areálu hasičského domu, kde následovalo tradiční pochování basy. Basu Barboru, takzvanou Podboru, pochovali. Leží tu, jak živa, smutně na nás trumům kývá. Tak začníme smutnou notu, počujem popelec budu. A ten, kdo se radně vypije, měkčil, notuje rekvie. Poté následovalo masopustní hodování a již tradiční soutěž o nejlepší kobeřickou domácí slivovici. Letošní ročník byl v souboji opravdu těsný, kdy vítězství o první místo dělil pouze jeden bod. Nechyběl ani program pro děti, ty si společně na masopustu zatančili. Pořadatelé akce děkují vám všem, co jste i za nepříznivého počasí dorazili a také děkuji všem, co s masopustem jakkoliv pomáhali. Masopust oslavil v úterý 25. února také klub zralého stáří společně s kafejkem. Vyzdobená místnost, kostýmy a hudba. Odpolední masopustní posezení z iniciativy kafejka uspořádali společně s klubem zralého stáří v úterý 25. února. Z ušlechtilé myšlenky strávit společně masopustní odpoledne byli všichni nadšení, jelikož však klubovna zralého stáří je kapacitně malá, domluvili se a uspořádali úterní posezení v prostorách bývalé obřadní síně ve starém obecním úřadě.
Členky z klubu Zralého stáří byly mile překvapeny z aktivní organizace celého odpoledne od členek z kafejka, které zařídili dokonce i harmonikáře, který odpoledne zpříjemnil svou hrou a zpěvem. Ke zpěvu se zapojili všichni, někteří si dokonce i zatančili. Během odpoledního veselí nechyběla ani tombola, malé občerstvení, masopustní koblihy a zábavný program. Organizátoři tohoto odpoledne děkují všem za pomoc, aktivní zájem a těší se opět na další společné setkání. Ve školce na ulici Školní si děti ze třídy Motýlci pod vedením svých učitelek připravili divadelní představení. Zahráli pohádku o třech prasátkách. Okolo zahrádky do prasátka trávou skrdají nožičky, levou, pravou, levou, pravou, kvík. Divadelní představení o třech prasátkách si připravili děti z mateřské školy na ulici Školní z oddělení Motýlci. S pomocí paní učitelek si vyrobili také svoje vlastní kulisy a natrénovali celou pohádku plnou písniček. Známá a oblíbená pohádka u dětí o třech prasátkách děti moc bavila, o čem svědčila i jejich aktivita v trénování této pohádky. A prasátka rostla jako z vody a tak se maminka prasnice rozhodla, že prasátka pošle do světa a od vlku maminka se rozhodla taky, že je pošle do světa. A vlci byli leniví, povalovali se a říkal, že se jim do světa nechtělo, tak prasátka šli a nakonec si každý své místo našli. Děti se v trénování pohádky aktivně zapojovali a učili se písničky a texty. Své první představení zahrály děti dopoledne v úterý 25. února před dětmi ze třídy Sluníčko a také pro děti první třídy. Další vystoupení měli připravené na odpoledne pro své rodiče. Úctyhodných 91 let oslavil v úterý 25. února náš spoluobčan pan Jiří Mrovec z ulice Slezské. Ke gratulaci se připojují také zástupci obce a my ještě jednou přejeme hlavně zdraví do dalších let.
Tím naše kobeřické minuty končí a já vám všem děkuji za pozornost a těším se na shledanou zase příště.